Zdravím, přátelé, já jsem Farky. Jelikož jsme si nedávno povídali o Egyptě, tak si myslím, že je na čase, aby jsme si řekli taky pár faktů o pyramidách. Ale nebojte, budou to pyramidy z celého světa. Jdeme na to. Nejvyšší pyramida v Gíze, tedy Cheopsova pyramida, měřila původně 146,5 metru. Bohužel kvůli erozi je už dnes o 8 metrů nižší. Po dobu delší než 3800 let, tak šlo o nejvyšší člověkem postavenou stavbu na světě. Překonala ji až v roce 1311 Lincolnská katedrála, která však byla bohužel v roce 1549 poničena a o prvenství tak přišla. Jako další stavba, která svou výškou překonala pyramidy, byla až v roce 1889 Eiffelova věž. Egyptské pyramidy patří mezi 7 starověkých divů světa, kam patřil například Rhodský kolos nebo maják na ostrově Faru. Ze všech starověkých divů světa jsou však pyramidy jediné, které se dochovaly. Ze všech afrických měst má nejvíce pyramid Sudán, kterých má něco okolo 250. Egypt jich má jenom 138. Thomas Wilson v roce 1829 předložil návrh uprostřed Londýna vytvořit pyramidové mauzoleum. V té době byl totiž problém s nedostatkem místa na pohřbívání lidí. Jeho návrh pyramida měla pojmout až 5 milionů těl a měla být 94 pater vysoká. Gaius Cestius si nechal po své smrti v roce 12 před Kristem postavit v Římě pyramidu jakožto hrobku. Tato 27 metrů vysoká pyramida stojí v Římě dodnes a je postavená z betonu a obložená mramorovými deskami. Na Slovensku můžete nalézt budovu Slovenského rozhlasu, která byla postavena v roce 1983. Vypadá jako obrácená pyramida a obsahuje například velkou koncertní síň nebo jedny z největších varhan na Slovensku. Great Pyramid Monument je stavba navrhovaná v Německu, která podobně jako v Londýně by měla sloužit jako obrovský hřbitov. Vzhledem měla připomínat pyramidy v Gíze, avšak měla být 10x větší. I přesto, že tato stavba, která by pojmula 40 milionů lidí, pravděpodobně nevznikne, můžete si stále zarezervovat svoje místo v ní. Odkaz na to najdete v popisku. Svoji pyramidu měl jednu chvíli i New York. Tam byly totiž po první světové válce doveženy helmy německých vojáků, ze kterých byla tato pyramida postavena. Nejvíce pyramid na světě můžeme nalézt v Jižní a Střední Americe. Poslední studie ukázaly, že pyramida v Bosně, která měla být největší pyramidou světa, je pouze přírodní útvar, který jen jako pyramida vypadá. Asi 250 pyramid můžeme nalézt také v Číně. Stát se však snaží některé z nich zamaskovat tím, že na ně vysázel stromy. Vzhledem se moc nepodobají egyptským pyramidám, jde spíše o takové pohřební mohyly. Nejstarší pyramida v Mexiku je Kukulkán, která má na každé své straně 91 schodů vedoucích k vrcholu. Při západu slunce během jarní a podzimní rovnodennosti tu světlo tvoří speciální efekt, jako by se had plazil po boční straně pyramidy. Nedaleko Japonska se nachází pod hladinou moře stavba, která je podle některých ztracený kontinent, podle jiných pyramida. Podle odborníků se však pravděpodobně jedná o přírodní útvar, který však byl před 9000 lety na některých místech opracován lidmi. V té době ještě hladina moře nebyla tak vysoko. Dámy a pánové, já doufám, že se vám video líbilo. Jestli ho zanechte tady like a odběr a do komentářů mi napište, jaký další téma byste chtěli zpracovat. Já jsem Farky a uvidíme se společně u dalšího videa. Tak, kocere, udělej papá!